Dobrý den, vítám vás u videa ze série instalace QNAP NAS. Dnes se budeme zabývat tvorbou fondu úložiště. Otevřeme si úložiště a snímky. V úvodních obrazovkách si můžeme přečíst, že úložiště a snímky jsou centrálním místem pro správu disku, prostoru úložiště a tak podobně. Druhá obrazovka vysvětluje princip a tvorbu snapshotů, k těm se dostaneme v některém z dalších videí. Nyní klikneme na nový fond úložiště, což nám otevře průvodce vytvořením fondu úložiště. V prvním kroku máme možnost povolit Qtier, což umožňuje přidávat různé typy disků SSD, SAS, HDD do jednoho fondu úložiště. Data s častým přístupem budou automaticky přesouvána na rychlejší disky, méně používaná data zůstávají na pomalejších discích. Tato funkce výrazně zrychlí práci s NASem. V dalším kroku vybereme disky, ze kterých chceme vytvořit pole. Fond též můžeme vytvořit jako set, samošifrovací disk set. Je disk se šifrovacím hardwarem zabudovaným do řadiče disku. Set automaticky šifruje všechna data při zápisu na jednotku a dešifruje všechna data při čtení z jednotky. Data uložená na disku set jsou vždy plně zašifrována šifrovacím klíčem DEC. DEC může být také zašifrován autentizačním klíčem zadaným uživatelem, který umožňuje uzamčení a odemčení set. Oba šifrovací klíče jsou uloženy v hardwareu jednotky a hostitelský operační systém ani neoprávnění uživatele k nim nemají přístup. Takové z disky zde nemáme, tudíž tuto funkci použít nemůžeme. RAID není záloha. Častou chybou je považování RAID pole za zálohování dat. Skutečná záloha však vyžaduje doplňující operace. Uložení dat na bezpečné místo, jejich fyzické zabezpečení, šifrování zálohy, možnost návratu ke starší verzi dat a podobně. Proto není možné při používání RAID pole samotné zálohování vyloučit. Teď něco málo k typům RAID polí. Jednotlivý. To je režim pro jeden disk, který neposkytuje žádnou ochranu před poruchami disku. JBOD. Just a bunch of disks, neboli jen hromada disků. Ve zřetězení jsou data postupně ukládána na několik disků. Jakmile se zaplní první, ukládá se na druhý, poté na třetí a tak dále, za sebou. Výhodou je snadné zvětšení kapacity přidáním dalšího členu a skutečnost, že při výpadku členů mohou být některé soubory nedotčeny. Pokud jsou JBOD zapojeny dva a více disků s odlišnou kapacitou, zachovává se maximální kapacita úložiště. RAID 0. Diskové pole RAID 0 není RAID v pravém slova smyslu. Stejně jako JBOD totiž nevytváří redundantní data. RAID 0 se skládá ze dvou a více disků, na které se střídavě ukládají bloky dat. Jeden soubor tak bývá rozdělený mezi více disků. V praxi to znamená, že v případě výpadku některého z disků dojde ke ztrátě dat a vzhledem ke způsobu ukládání bývají navíc často poškozeny všechny soubory. Proč se tedy RAID 0 používá, když riziko ztráty dat je vlastně zhoršuje než zlepšuje? Je to kvůli vyššímu výkonu. Tím, že se data střídavě ukládají na disky, zapíšou se rychleji, stejně jako se rychleji přečtou. Čtení i zápis se může zrychlit až o vyšší desítky procent než v případě použití běžného disku. Další výhodou je, stejně jako u JBODu, rozšíření kapacity o druhý disk. Diskové pole RAID 0 se kvůli svým vlastnostem používá pro nekritická data nebo jako dočasná vyrovnávací paměť. Pro důležitá produkční data je ovšem vhodné zvolit některý z redundantních typů diskového pole. RAID 1. V případě diskového pole RAID 1 se data zrcadlí z jednoho disku na druhý, takže jsou na rozdíl od RAID 0 či JBOD redundantní. Obvykle se používají dva disky, ale může jich být i více. S tím, jak roste počet disků, roste i počet jejich tolerovaných selhání. V případě dvou disků může selhat jeden, v případě tří mohou selhat dva a tak dále. Hlavním důvodem, proč se převážně používá RAID 1 jen o dvou discích, jsou náklady navíc za další disky, které kromě počtu možných selhání nepřináší žádný další užitek. Funkční kapacita disku se jimi totiž nijak nezvýší a zůstává stejná velikost nejmenšího disku v RAID 1. V rychlosti zápisu je RAID 1 pomalejší, než kdyby se zapisovalo na běžný disk, protože se data zapisují ne pouze jednou, ale dvakrát nebo dokonce vícekrát podle počtu disků v poli. Naopak čtení dat z RAID 1 může být o něco rychlejší než z jednoho disku. Ohledně výkonu je sice celkově horší než RAID 0, na rozdíl od něj však vytváří bezpečnou kopii ukládaných dat. RAID 5. K vytvoření RAID 5 jsou vyžadovány minimálně tři disky. Bloky dat se ukládají střídavě na dva a více disků,
přičemž je navíc vytvářen tzv. Samoopravný kód. Ten umí v případě poškození obnovit původní data. Samoopravný kód je umisťován rovněž střídavě na různých discích. Právě distribucí samoopravných kódů mezi všechny jednotky diskového pole byla odstraněna nedokonalost dnes už prakticky nepoužívaného RAID 3 a 4, které měly všechny samoopravné kódy na jednom disku. Kvůli tomu byl tento specifický disk vytíženější, samoopravné kódy se počítají při zápisu a vyžadují tak určitý výkon a měl větší tendenci selhávat než ostatní disky. Mezi výhody RAID 5 patří rychlejší čtení, protože jsou data rozdělená do bloků mezi jednotlivé disky, a také kapacita je nižší jen o jeden disk celkového počtu disků, pokud mají disky stejnou velikost. Takže v případě, že RAID 5 je složený ze 4 2-terových disků, bude kapacita RAIDu 6 terabajtů. Naopak nižší je rychlost zápisu, protože je nutné vypočítávat samoopravný kód. Nevýhodou může být též tolerance výpadku pouze jednoho disku, a to bez ohledu na celkový počet disků v poli. RAID 6. Diskové pole typu RAID 6 svým fungováním velmi podobá RAID 5. Rozdíl je však v tom, že v tomhle případě se odlišným způsobem vypočítávají rovnou dva samoopravné kódy, což ovlivňuje celou charakteristiku tohoto diskového pole. V prvé řadě se skládá z minimálně 4 disků, alespoň 2 pro zapisování bloků dat a 2 pro samoopravný kód. Díky dvěma samoopravným kódům toleruje RAID 6 selhání až 2 disků. Co se týče čtení dat, tak je srovnatelný s RAID 5. Ohledně zápisu je ale ještě pomalejší, právě kvůli vypočítávání dvou samoopravných kódů. V porovnání s RAID 5 je na tom hůře i poměr cena kapacita. Ve součtu velikostí všech disků se totiž odečítají dva disky, tedy v případě 4 2-terových disků bude výsledná kapacita diskového pole jen 4 TB. RAID 10. Podobně jako RAID 10 si můžete představit také RAID 50 nebo 60, u nich je však místo RAID 1 buď RAID 5 nebo RAID 6. Obecně lze říci, že kombinace střídavého ukládání a zrcadlení kombinuje jejich výhody. Vysoký výkon při čtení a zápisu a zároveň bezpečnost. Nevýhodou jsou pak vyšší náklady na pořízení i následnou správu. Standardní i víceúrovňové RAID pole se od sebe liší reálnou kapacitou, počtem tolerovaných selhání disku nebo rychlostí zápisu a čtení. To vše se propíše do výsledného fungování a ceny diskového pole. Volba optimálního řešení se pak odvíjí od účelu použití. Záložní disk je disk, který je zapojen v NASu, ale není součástí diskového pole RAID. Pokud dojde k výpadku disku, záložní disk se automaticky do pole začlení a po jeho synchronizaci bez ohrožení datové integrity může opět dojít k výpadku libovolného disku. U naší sestavy tuto možnost nemáme a přejdeme k dalšímu kroku. Práh výstrahy. Při překročení zaplnění úložného prostoru nad stanovený limit začne NAS upozorňovat. Garantovaný prostor úložiště. Garantovaný prostor pro snímky je prostor ve fondu úložiště vyhrazený pro ukládání snímků. Aktivace této funkce zajistí, že QTS bude mít vždy dostatek místa pro nové snímky. Této funkci se budeme věnovat ve videu zaměřeném na snapshoty. Zde máme shrnutí nastavení. Kliknutím na vytvořit se spustí tvorba fondu úložiště, ale ještě předtím na nás zde vyskočí varování o smazání dat na harddiscích. Nepoužívejte disky, na kterých máte data. Tady lehce zrychlíme. Nový svazek zatím vytvářet nebudeme. Toto okno zavřeme. Dvojitým klikem otevřeme zprávu fondu úložiště. Zde máme celkový přehled o využití úložiště, kapacitu, alokovaný prostor, volné místo. Níže vidíme graf využití, který je zatím po čerstvé instalaci prázdný. Graf je možno nastavit dle různých časových kritérií. Zde vidíme rychlost synchronizace pole. Teď se podíváme na záložky nahoře. Funkce odstranit, jak už název napovídá, odstraní fontu úložiště a vše na něm. Záložka rozšiřující fronta.
Zde máme možnost rozšířit fond úložiště, ať už o kompletní RAIDovou skupinu, či přidáním nového disku ke stávající skupině. Zde bychom vybrali skupinu, kterou chceme rozšířit. Další disk v naší NASTe máme, čili rozšířit nemůžeme. Rozšíření na Qtier. Qtier je úložné řešení s automatickým stupňováním, které automaticky přenáší žhavá data na vysoce výkonné disky a chladná data na nízkonákladové, vysokokapacitní disky, čímž podnikům umožňuje využívat výjimečný výkon aplikací a současně nižší celkové provozní náklady úložišť. V tuto chvíli se nám pole vytváří a není možné Qtier nastavit. Zde vidíme stav synchronizace pole. V záložce Úkon můžeme opětovně editovat práh výstrahy, konfigurovat garantovaný prostor úložiště či uvolnit místo úpravu dalších parametrů. Ještě se podíváme na složku Zpráva, kde v tuto chvíli máme pouze možnost nastavit rychlost resynchronizace pole, jestli bude mít vyšší prioritu resynchronizace či přístup a využívání NASu. To je k dnešní tvorbě fondů úložiště vše. Příště budeme pokračovat tvorbou svazku.